Dobrý den, jmenuji se Bohuslav Brož a pracuji pro společnost Megapixel. Nyní bych vám rád představil Olympus SP800UZ, takže něco málo k balení. Každý vlastně, když se podívá, nebo ortodoxní olympusáři se podívá, tak to balení zjistí, že je poměrkud řídké. A vlastně došlo zde k celé řadě změn, a já budu postupně zmiňovat. Takže už jenom tenhle ten balíček o tom svědčí, samozřejmě standardní záruka 24 měsíců, po registraci potom 2,5 roku. Návod, velice stručný. Podrobný návod a software, vlastně, který by momentálně tady chybí, taky umístěn ve fotoaparátu. Vlastně fotoaparát disponuje dvou gigovou interní pamětí a vlastně na téhleté paměti umístěn návod a software. Dohromady zabírají řádově asi 200 mega. Balení dále nalezneme řemínek, to je asi klasické. Akumulátor, řemínek na krytku objektivu, napájecí kabel. Napájecí kabel vlastně se propojuje do tohoto modulu a z druhé strany se zapojuje USBčko. To znamená, inovace je v tom, že vlastně se napájí přes USB, je možnost počítače a samozřejmě je možno vlastně i ze sítě díky tomuto adapterku. USB kabel a audio-video kabel. No a nyní něco k fotoaparátu. Dominantní je samozřejmě na něm objektiv. Objektiv, krytku. Asi už jste pochopili, k čemu je řemínek na krytku objektivu. Objektiv jako takový má 30-násobný optický zoom. Přepočtu na kinofilm se jedná o nízko 28 až 840. Světelnost potom, ta maximálně je 2,8 v tom ohnisku 840, je to potom 5,6. Objektiv jako takový má 15 čoček, které jsou uspořádány do 10 skupin. Z toho teda víceméně při tomhle rozsahu už je trošičku potřeba se o ty čočky ostarat, takže jeden ten člen je asférický a tři ty členy jsou ED rázu, to znamená trošičku kvalitnější skla. Nicméně při tomhle rozsahu je potřeba také samozřejmě ten objektiv stabilizovat. Olympus zde použil svou verzi duálního stabilizátoru. Nad objektivem je umístěný blesk. Z té vrchní části té poměrně monotónní vypadlo nám vlastně takové to klasické přepínání těch scénických a expozičních režimů, to je vlastně potom uvedeno v menu. Nicméně zůstává notoricky známá spoušť, to znamená dvoufázová, přimáčknuto, domáčknuto expozice, zoom v tomto prstenci, klasické vypínání a zapínání. Když se podíváme na zadní stranu, je zde dominantní LCD display v poměru 16:9. LCD display má u lokříčku 3 palce, pro lajka nebo pro našince 7,6 cm a rozlišení 230 000 obrazových bodů. Toto tlačítko, které je takové zvýrazněné, slouží potom k videozáznamu. Tohleto vlastně slouží jako joystickové tlačítko, to znamená pro pohyb menu. Po případě, pokud máme navolené funkce, můžeme scrollovat pro rychlejší pohyb. Speciální tlačítko pro režim prohlížení a potom vstup do menu, po případě verze nápovědy. Přemístíme se na tuto stranu. Zde jsou vlastně vstupy. Ukazovali jsme si audio, video kabel a USB kabel. Vlastně ty mají sjednocený tento vstup. Tohle je potom HDMI vstup HDMI typu D. Zajímavostí je také to, že vlastně Olympus používá HDMI kabel nejenom vlastně samozřejmě přenosu na televizor, ale používá HDMI jako ovládání. To znamená, je potom možno prostřednictvím televizoru dálkové ovládání na televizor ovládat vlastně nebo přepínat i potom fotoaparát. Jenom taková zajímavost. Tuto stranu jsme vyčerpali konec konců a podíváme se dolů. Standardní čtvrtpalcový závit, škoda jen, že vlastně není umístěn pod osou kvůli snímání panoramat. Mimochodem panorama v tomto fotoaparátu jsou tři druhy a vlastně zde máme otvor a vstup pro akumulátor, který jsme si ukazovali, a paměťovou kartu. Zde je další inovace, už nepoužíváme XD karty, ale používáme karty typu SD, samozřejmě spíš SDHC. Ať už zmiňované karty, samozřejmě stativy a celou řadu dalšího příslušenství potom můžete nakoupit na portále www.megapixel.cz.